The living entities in the material world have misused their minute independence and come to the material world with the intention of trying to be the enjoyer and the proprietor of matter. Nepatrné živé bytosti zneužili svoji malou nezávislost a přišli do tohohle hmotného světa, aby se stali vlastníky a ovladatelé hmoty. And there's no tracing out how long living entities have been in the material world. Není žádný záznam o tom, jak dlouho jsou živé bytosti v hmotném světě. But in every attempt, they meet failure, ultimately by death. Ale v každém ohledu zlyhávají a nakonec přijde i smrt. And they're forced into another body according to their karma. A pak jsou přinuceni jít do jiného těla podle zákonu karmy. So we can't say how long we've been cycling from body to body in this material manifestation. Takže nemůžeme říct, jak dlouho takhle chodíme dokola z jednoho těla do druhého v té hmotné existenci. There are 14 planetary systems. Je 14 planetárních systémů. And that's excluding the 15th planetary system as the hellish planetary system. A do toho se nepočítá 15. planetární systém, to je pekelný planetární systém. We've been rotating in these different planetary systems and always unhappy. Že my rotujeme v těchto planetárních systémech a pořád jsme nešťastní. We try to be happy by lording it over the material energy, but it's not successful. Snažíme se být šťastní tím, že budeme jakoby ovládat hmotnou energii, ale pořád jsme neúspěšní. And our attempts to solve our own problems simply make matters worse. A naše pokusy vyřešit tyhle problémy dělají všechno jenom horším. Maya sukaya baramudvahato vimudhan. It's like we heard today. They're proposing that they have an enzyme, an anti-aging enzyme. Jak jsme to dneska už slyšeli, že mají ten nápad nebo takový návrh, že budou mít ten enzym proti stárnutí. And so people are spending large sums of money for researching this attempt. Lidé používají velké množství peněz, aby dělali výzkum v tomhle ohledu. And people are spending their time reading about such things and getting their hopes very high that this will actually solve the problems of life. A další lidé o tom stráví spoustu času tím, že čtou o tomhle a v naději, že to vyřeší jejich životní problémy. But according to the great Mahajans, this is just a waste of time. Ovšem podle velkých Mahajanů je tohle ztráta času. And the only way to actually get free from this cycle of birth and death is by the grace of the Mahajans. Ale jediný způsob, jak se dostat z tohohle cyklu rození a umírání, je milostí Mahajanů. Mahajan, just like Prahlad Maharaj is saying that Maya Sukayam Baramudbhahato Vimudhan, and that he's thinking of them with compassion. He wants to make an arrangement to help take them back to Godhead. Jak říká Prahlad Maharaj, on myslí
na tyhle lidi s velkým soucitem, aby je mohl dostat zpět domů k Bohu. Some of the great souls have come only to the material world, or have come to the material world only for the purpose of delivering the fallen souls. Některé velké duše přicházejí do tohohle hmotného světa jenom proto, aby vysvobodili ostatní. And there are others who, like everyone else, came to the material world for material reasons, but by good fortune they were transformed. A pak jsou jiní, kteří přišli do hmotného světa kvůli jako požitku, ale díky milosti jiných jsou přetransformováni. In either case, the self-realized souls can impart knowledge about the absolute truth because they've seen the absolute truth. V každém ohledu seberealizované duše mohou dát pravdu, protože oni vidí tu pravdu, absolutní pravdu. Tadvidhi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti te jnanam jnaninas tattvadarshana. Krishna says, just try to learn the truth by approaching a spiritual master, inquire from him submissively, and render service unto him. The self-realized soul can impart knowledge unto you because he's seen the truth. Že odevzdej se duchovního mistru, jelikož on uviděl absolutní pravdu, službu s pokorou a oddaností a takhle způsobem dosáhneš cíle. That is Krishna's instruction. To je pokyn Krishny. He has kindly shared the service of delivering the fallen souls amongst his devotees. Že on dal tu službu mezi oddané, aby jako dávali tuhle pravdu. It's a fact that he could do everything himself. He doesn't need any help. Je skutečností, že on by to všechno mohl udělat sám, že nepotřebuje žádnou pomoc. And as sometimes people ask, couldn't God, if he liked, couldn't he give liberation to everyone without having them undergo austerities? A někdy lidé tak vyzývavě ptají, jestli Bůh by nemohl jako všechny vysvobodit bez nějakého provádění odříkání. And certainly he could, but it's his kindness to share the activity of delivering the fallen souls with his devotees. Určitě by to mohl udělat, ale je to jeho taková laskavost, že se dělí o tu službu vysvobozování se svýma oddanýma. And after giving that kindness to the devotees, then he thanks them for assisting him. A když tuhle laskavost nabídne oddaným, tak pak jim poděkuje za to, že mu pomáhali. He says there's no one more dear to me than he who preaches Bhagavad Gita. On říká, že není mu nikdo dražší, než ten, kdo dokáže Bhagavad Gitu. So the process of practicing Krishna consciousness is auspicious, and the practice or the activity of giving Krishna consciousness to others is auspicious. Takže ten proces vědomí Kršny je příznivý a i to dávání toho vědomí Kršny je příznivé. Everything about the process of glorifying Krishna and trying to please Krishna is auspicious. Jak opěvování Kršny a snažit se potěšit Kršnu, všechno je to příznivé. And as a matter of fact, everything that's related to serving Krishna gets more auspicious as it continues. A jako fakt je, že jak to pokračuje celý dál ten proces, tak se všechno stává příznivějším v tom procesu vědomí Kršny. Just like the devotees who are practicing devotional service before taking initiation, that is auspicious. I když se provádí
proces vědomí Krišny před zasvěcením, tak je to příznivé. But when they get initiated, then it becomes even more auspicious. A když pak je po zasvěcení, tak je to ještě příznivější. And as they help others come to Krishna consciousness, it becomes even more auspicious. Když se pak oni pomáhají dalším přijít k vědomí Krišny, tak je to ještě příznivější. So when one finally gets the opportunity to finish up his account in the material world, that is considered to be the perfection of life. No, když teda někdo přijde k tomu, aby ukončil nebo uzavřel svůj účet v hmotném světě, tak to je jako dokonalost toho života. Brahmande brahmite kono bhagyavan jiv kuru Krishna prasade by bhakti lata beach. And at that time, Krishna sends his representative to give shelter and guidance to the seeking soul. A v tom čase Kršna posílá vedení ty duši, která hledá takovýmhle způsobem. And anyone, anywhere in the anywhere, it doesn't matter where they may be, even in the coverings of the universe or in the hellish planets or in the lower species, somehow or other, if this desire to know who am I and how to get out of this suffering comes upon the soul, then Krishna sends his representative there. Takže jestli někdo může být kdekoliv, dokonce i v obalu vesmíru, v pekelných planetách nebo v nižších životních druzích, ale kdokoliv má tohle touhu upřímného hledání, tak Kršna jako zařídí pro něj tu možnost. And the representative of Krishna does not try to become overly intelligent to present his own philosophy, but he simply repeats what Krishna has said. A ten, který reprezentuje Kršnu, tak on se nesnaží být jako příliš inteligentní, aby prezentoval svoji filozofii, ale on vlastně jenom opakuje to, co Kršna říká. What Krishna has said and what Krishna's dear devotees have said. Co řekl Kršna a co řekli jeho drazí oddaní. It's the same, but it may be presented differently. Je to stejné, ale může to být jinak prezentováno. From different angles. Z jiného úhlu pohledu. And the representative, by presenting that without changing anything, it works magic. Představitelé, oni to podávají bez toho, aby něco měnili. Je to takový jako kouzelným způsobem. The representative doesn't have to be necessarily a great learned scholar. Ten představitel nemusí být velký učenec. He doesn't have to be a great tapasvi. Ani velký tapasví. He doesn't have to be from a very high birth. Nemusí mít ani velký zrození, vysoký zrození. He simply has to, with all good faith and honesty, present the same absolute truth that he has heard. He passes it on. Jenom s velkou upřímností musí dál dávat tu absolutní pravdu, kterou slyšel. His presentation may or may not be very spectacular. Jeho prezentace nemusí být ani nějak taková úžasná, spektakulární. It doesn't depend on necessarily a very attractive presentation. Nezávisí ani na přitažlivým představení. In the case of Srila Gorkishore Das Babaji, his presentation was coming from one of so-called illiteracy. V případě Gorkishore Das Babaji jeho
prezentace byla, jako pocházela z toho, že on byl negramotný. But he had full faith in the process of devotional service. He was practicing and he presented it as it is. Ale měl plnou víru v ten proces vědomí Krishny, tak jak to praktikoval on. And the result was that practically the greatest scholar on the earth took shelter of him and wanted to become his humble disciple. A výsledkem bylo, že prakticky největší učenec na planetě se mu odevzdal a stal se jeho žákem. Just like a postman delivers the letters and the packages without any alteration, that is his duty. Jako úloha pošťáka je dávat dopisy a balíky bez nějaký změny. Sometimes he may be praised and sometimes the dogs may bite him. Někdy ho za to mohou chválit a někdy ho mohou pokousat psi. But he carries on doing his duty. Ovšem pokračuje ze svojí zodpovědnosti. And therefore he becomes a trustworthy government servant. A tím se stane důvěryhodným státním zaměstnancem. It is a great honor and privilege to be a representative of the disciplic succession. Je velkou ctí a poctou být představitelem právě duchovní posloupnosti. We are representing the great Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya. Reprezentujeme vznešenou Brahma Madhva Gaudiya Sampradáju. And it is a great pleasure to extend that mercy to others. A je velkým potěšením dát tuhle milost dalším. So we're delighted today to again have the opportunity of extending that mercy of the Lord to other deserving souls. A tak právě dnes s potěšením předáváme dál milost Pána ostatním duším. Srila Prabhupada has established certain criteria for students and practitioners of Krishna consciousness in order for them to become qualified to get initiated. Srila Prabhupada stanovil určitý kritéria pro studenty a ty, kteří praktikují vědomí Krishny, aby se mohli stát žáky. And the minimum is that they should chant 16 rounds and follow 4 principles for at least 1 year. A to minimum je zpívat 16 kol denně a dodržovat 4 regulativní principy a minimálně 1 rok. Srila Prabhupada considered that a great sign of sincerity. Srila Prabhupada to považoval za velké znamení upřímnosti. But now the request is even greater. The demand for sincerity is even greater. Ovšem dnes je požadavek na upřímnost ještě větší. Today we're asking some of these deserving souls to commit themselves for the rest of eternity. Dnes požádáme některé duše, aby se k tomu věnovali, odevzdali na věčnost. This is a real loving relationship that will not have an end. To je skutečně láskyplný vztah, který nebude mít konce. We may have had so-called loving relationships in this world that didn't last for eternity. V tomhle hmotném světě jsme měli takzvané láskyplné vztahy, které netrvaly věčně. So naturally we may be a bit, shall we say, hesitant to enter into another long-term relationship. No tak přirozeně můžeme jako váhat vstoupit do nějakého dalšího dlouhodobějšího vztahu. But this time the
relationship is with Krishna. Ale tentokrát je ten vztah s Kršnou. And Krishna never disappoints his sincere devotees. Kršna nikdy nesklame své upřímné oddané. We've never heard of a sincere devotee being disappointed by Krishna. Nikdy jsme neslyšeli o tom, že by byli zklamáni jeho upřímní oddaní. The relationship with Krishna is beyond our expectations. Vztah s Kršnou je nad naše očekávání. And either we can have that realization through experience or also by our intelligence. A tuhle realizaci můžeme mít přes zkušenost a taky přes inteligenci. Jo. Yeah. Because we've heard so many stories on how Krishna is very kind to his devotees, so our intelligence becomes convinced. Tím, že jsme slyšeli o tom, jak Kršna je laskavý ke svým oddaným, tak tím naše inteligence bude přesvědčena. And our faith in Krishna increases. A tím se zvyšuje víra v Kršnu. So we are today asking His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, to kindly accept these souls into his Sankirtan movement. Takže dnes žádáme jeho božskou milost A.C. Bhaktivedantu Swamiho Prabhupády, aby laskavě přijmul tyhle duše do jeho sankirtanového hnutí. Not only Srila Prabhupada, but all the predecessor acharyas, including Lord Chaitanya Mahaprabhu and Lord Krishna. Nejenom Srila Prabhupada, ale taky všechny předcházející acharye, včetně ještě Chaitanya Mahaprabhu a pána Kršny. And they will accept these souls as part of their entourage. A aby přijmuli tyhle duše jako část svého společenství. So all the assembled devotees here may kindly give their blessings to these souls that they may make great advancement in devotional service. Tak ať všechny přítomní oddaní laskavě dají požehnání těmto adeptům, aby udělali pokrok. That they will become more and more purified. Aby se víc a víc očistili. Apavitra pavitrava sarvavastam gatopiva yatsmare pundarikaksham sabaya bhyantara shuchi Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu, that in all conditions they'll be able to remember Krishna. Ať za všech okolností mohou vzpomínat na Kršnu. Krishna will certainly always remember them, but we pray that they'll also always be able to remember Krishna. Zajisté Kršna bude si je pořád pamatovat, ale taky máme přání, aby oni si taky pamatovali Kršnu. And if they take up this chanting, or shall we say continue with the chanting with great sincerity, through rain or shine, through victory or defeat, through honor and dishonor, health and ill health, they'll get the blessings. A když budou pokračovat v tomhle zpívání za štěstí, neštěstí, za deště, slunce, tak budou dělat dál pokrok. Hare Krishna. It is stated that Lord Balaram is the Adi Guru, or the first spiritual master. Je řečeno, že pán Balaram je Adi Guru, neboli prvotní duchovní mistr. It is also said that there is no difference between Krishna and Balaram. Tak je řečeno, že není žádný rozdíl mezi Kršnou a Balarámem. Both are the Supreme Personality of Godhead. Oba jsou nejvyšší osobností božství. The difference that exists between the two is particularly in the mood that they display. Ten rozdíl je v tom, jakou náladu projevují.
Krishna is known as Sevya Bhagavan and Balaram is known as Sevak Bhagavan. Krishna je znám jako Sevya Bhagavan a Balaram je Sevak Bhagavan. So Sevya Bhagavan is the Lord that is being served. Takže Sevya Bhagavan je pán, kterému se slouží. And Sevak Bhagavan is the Lord who acts as a servant. A Sevak Bhagavan je pán, který jedná jako ten, který slouží pánovi. So Lord Balaram is the first servant of the Supreme Personality of Godhead. Takže pán Balaram je první služebník, který slouží nejvyšší osobnosti božství. And he serves him in all possible ways. A slouží mu všelijakými možnými způsoby. Lord Balaram expands himself and becomes the 3 Purusha avatars. On se expanduje na 3 Purusha avatáry. He becomes Lord Mahavishnu, he becomes Garbhodaksayi Vishnu and Lord Kshirodaksayi Vishnu. Stává se Mahavišnuem, Garbhodakashayi Vishnuem a Kshirodakashayi Vishnuem. So in this way he is representing the mission of the Lord A takovýmhle způsobem reprezentuje misi pána. and making arrangements for the conditioned souls to return back to Godhead. A zařizuje prostředí pro podmíněné duše, aby se mohli vrátit zpátky k Bohu. Lord Balaram is also as Ananta Sesh personally becoming the bed of the Lord. A pan Balaram jako Anantašeš osobně se stává pánovou postelí. And he expands himself to become all the utensils of the Lord. Dále se pak expanduje na různé předměty pro pána. In other ways, Lord Balaram acts like a menial servant. Jinými slovy, pan Balaram jedná jako bezvýznamný služebník. And whatever the Lord requires, whether it is a seat, a plate, a cup, or musical instruments, Lord Balaram becomes all these things. A cokoliv pán požaduje, jestli je to sedátko, pohár nebo hudební nástroje, tak pán Balaram se tím stane. Whatever Krishna requires, Lord Balaram supplies. Cokoliv pán Krishna potřebuje, pán Balaram dodává. It is said that even the spiritual world, Lord Balaram is providing for Lord Krishna's pleasure. A je řečeno, že i duchovní svět pan Balaram dodává pro potěšení pána Krishny. In the Chaitanya Bhagavat, Srila Vrindavan Das Thakur mentions that Balaram actually is Vrindavan. V Šri Chaitanya Bhagavate Vrindavan Das Thakur se zmiňuje, že Vrindavan je ve skutečnosti pán Balaram. So in this way we can see how great a servant Lord Balaram really is. Takhle vidíme, jak velký služebník vlastně pán Balaram je. And in this way, he is the original example for all of us. Takhle pro nás všechny on je tím původním příkladem. He is the example of how to act as a spiritual master. Příkladem toho, jak jednat jako duchovní mistr, who has to teach by his example. který má učit svým příkladem. And he is showing us how to become a disciple. A také nám ukazuje, jak být žákem. And how we should be prepared to in all ways serve our spiritual master. A jak být připraven pořád sloužit našemu duchovnímu mistrovi. The disciple becomes a menial servant of the spiritual master. Žák se stává nepatrným služebníkem duchovního mistra. The disciple is somehow or other always seeing to the needs of the spiritual master and offers assistance. Žák neustále dohlíží na potřeby duchovního mistra a jemu po ruce k službě. The disciple appreciates that every instruction that comes from the spiritual master is not ordinary. A žák oceňuje, že každý pokyn, který pochází od duchovního mistra, není obyčejný. But that whatever instruction the spiritual master gives, or whatever he desires, must be given the utmost importance. Takže ty pokyny, které dává, to, co touží, po čem touží, musí být ty největší důležitosti. Saksat daritvine samasta sastya, the scriptures
are saying that he is the direct representative of the Supreme Lord and must ever be treated as good as the Supreme Lord. Písma říkají, že je na stejné úrovni jako Pána a taky se s ním musí stejným způsobem zacházet. So the essence of initiation is to be a servant. Podstatou toho zasvěcení je být služebníkem. Is to change our mentality from satisfying our own senses and mind Je tím změnit naši mentalitu uspokojení svých smyslů a mysle. Mamai famso jiva loke jiva bhuta sanatana mana sastranindiyani prakriti stani karsati. For a very long time we have been struggling with the material energy. Po velice dlouhou dobu my jsme zápasili s hmotnou energií. We have been struggling with the six senses that include the mind. A zápasili jsme se 6 smysly, v kterých je obsažena mysl. And we have just been very self-centered. A byli jsme jenom zaměřeni na sebe. What I want, what I desire, Co já chci, po čem já toužím. what I need, Co já potřebuji. what I feel. A co já cítím. That's all there is in life. To je všechno, co v životě je. But that has changed. A teďka se to mění. When we came in contact with this Sankirtan movement of Lord Chaitanya, then that changed. Když přicházíme do styku se Sankirtanem hnutí Pána Chaitanya, tak se to mění. Because we have been trained in devotional service. Protože dostáváme trénink v oddané službě. We have been trained to take the position of a servant. Jsme trénováni být služebníkem. But prior to initiation, that was preliminary practice. A před zasvěcením to byla přípravný trénink. Now we are really beginning our lifetime as a servant. A teďka teprve začínáme do toho být celý život služebníkem. Following the entire Guru Sampradaya. Následovat celou Guru Sampradai. Beginning from Lord Krishna from Lord Nityananda Balaram. Která má počátek u Pána Krishny a u Pána Nityananda Balarami. And then coming down in a disciplic succession to us today. A přichází dolů duchovní posloupnosti až dodnes. What is the meaning of this initiation if it is not making a complete change in our life? Jaký by mělo smysl tohle zasvěcení, kdyby to nemělo udělat úplnou změnu v našem životě? What is the meaning if we are not making a new beginning today? Jaký by to mělo smysl, kdybychom dnes neudělali nový začátek? What is the meaning of taking the vows unless we take them in a spirit of making changes? Jaký smysl by mělo dávat sliby, kdybychom to nebrali v duchu udělat změnu? But we may have some doubt in our heart. Ovšem můžeme mít nějaké pochyby v srdci. Do we really have the strength to change? Jestli máme sílu na to se změnit. The secret of success is to take shelter. To tajemství úspěchu je přijmout útočiště. To take shelter of the mercy of Krishna and the Vaishnavas. Vzít útočiště milosti Krishny a Vaishnavu. Manifesting in Guru, Sadhu and Shastra. Které se manifestují v Guruovi, Šastře a Sadhu jich. We have to take shelter. A my musíme přijmout to útočiště. Shelter in the process of devotional service. Útočiště v procesu oddané služby. Shelter in chanting the holy name. Útočiště ve zpívání svatého jména. Shelter in the directions of the scriptures. Útočiště ve směru, který dávají písma. Following
in the footsteps or follow in the example of the Mahajans, the great personalities mentioned in these scriptures. V následování ve šlepích Mahajanů, kterých je zmínka v písmech. Who themselves were in difficult situations, but set a perfect example of choosing for Krishna. Kde jsou právě zmíněny ty příklady o tom, jak oni sami byli v obtížných situacích, ale udělali tu správnou volbu, že si zvolili Kršnu. So in this way, on this day, we choose for Krishna. A takhle my tenhle den si volíme Kršnu. By taking shelter of Krishna. Tím, že přijímáme útočiště u Kršny. Krishna Surya Samaya Hayandakar. Yahoheta Krishna Tahanai Maya Adhikar. Krishna is like the sun and Maya is like darkness. Kršna je jako slunce a Maya je jako temnota. And wherever there is Krishna, there cannot be any influence of Maya. A kde je Kršna, tam nemůže být žádný vliv Máji. So it is said that the essence of Diksha is a process by which one awakens divya gyan, transcendental knowledge. Je řečeno, že ten proces dikši je tam, kde se probouzí divya gyan, transcendentální poznání. Oma gyanati marandasya ginandana salakaya shakshurumilitam nena tasmai shri gurave namaha. The spiritual master opens our darkened eyes with the torchlight of transcendental knowledge. Duchovní mistr otvírá naše oči transcendentální pochodní poznání. We must take shelter of that transcendental knowledge. A my musíme přijmout útočiště u toho transcendentálního poznání. And the result will be is that we will become empowered by this knowledge. A výsledek bude, že budeme splnomocněni tímhle transcendentálním poznáním. This transcendental knowledge will change the condition of our heart. To transcendentální poznání změní stav našeho srdce. Srinvata svakata Krishna punya sravana kirtanam hridiyanta stovi abhadrani vidunati siritsatam. That all inauspiciousness from within the heart will be driven out by this process. Všechna nepřízeň bude tímhle procesem z našeho srdce vyvedena pryč. So this is our faith. V tom máme víru. Faith is essential. A víra je podstatná. One must have faith that Krishna will protect me. A člověk musí mít víru, že Kršna mě ochrání. Raksisyatiti viswaso. One must have faith that if I choose for Krishna, I will not miss out on anything. Musím mít víru, že když si zvolím Kršnu, tak nic mi nebude scházet. Not that we regret, I took initiation and now I cannot be like ordinary people anymore. Ne, že budeme toho litovat, zvolil jsem si Kršnu a teďka nemůžu být jako obyčejní lidé. Actually, so many things I have given up. Vzdal jsem se tolika věcí. But the truth is that we must know that all our desires will be fulfilled. Ale pravdou je, že musíme vědět, že všechny naše touhy budou naplněny. In material life, our dreams are always greater than reality. V hmotném životě naše sny jsou vždy větší než realita. Therefore it is said material existence is bhyartata, it is frustrating. A proto hmotná existence je frustrující. So we're never satisfied. Nikdy není uspokojující. But spiritual life is the opposite. Duchovní život je pravým opakem. In serving Krishna, in serving Guru and Krishna, we'll be satisfied beyond our imagination. Ve službě Guruovi a Kršnovi budeme uspokojeni nad veškeré představivosti. The example is Dhruva Maharaj. Příkladem je Dhruva Maharaj, who wanted a kingdom greater than his father. Který chtěl království větší než jeho otec. Greater than his grandfather. Větší než jeho dědeček. Lord Brahma. Pan Brahma. So, but then
when Dhruva Maharaj approached the Supreme Lord for that purpose, a material purpose, A když Dhruva Maharaj přišel za pánem s tímhle hmotným účelem, then when he actually achieved the darshan of the Supreme Lord, he had a change of heart. když pak skutečně dosáhl daršanu u nejvyššího pána, tak se změnilo jeho srdce. And he realized all these material desires that I desired so much are like broken pieces of glass. Si uvědomil, že všechny tyhle touhy, materiální touhy, po kterých jsem toužil, tak jsou jako střepiny. And now I have received unexpectedly the most valuable jewels. A teďka neočekávaně jsem dostal ten největší, nejdražší drahokam. So this faith must be strong. Takže tahle víra musí být silná. That actually, by taking shelter of the regulative principles of devotional service and of chanting the Hare Krishna Maha Mantra, all our desires will be fulfilled. Že přijetím těch regulativních principů oddané služby a zpíváním Hare Krishna Maha Mantry budou všechny naše touhy naplněny. And thus we can say no to Maya. A v takovém stavu můžeme Máji říct ne. Then, on the strength of that faith, we will have the strength to say no. Na základě takové víry budeme mít sílu říct ne. So, from my side, all prayers will be there. Z mé strany budou v tomhle ohledu všechny modlitby. It's lame. Yeah, now it's okay. It was just opposite. Okay. So from my sides, all prayers may be there that this initiation may be successful. Takže z mé strany všechny modlitby budou tím směrem, aby tohle zasvěcení bylo úspěšné. And I'll pray that all the acharyas will somehow or other glance merciful upon you. Já se modlím, aby všichni áčarové laskavě na vás pohlíželi. So that their glance of mercy may attract the glance of mercy of Krishna. Že ten jejich pohled milosti může přilákat pohled milosti Kršny. I pray that we will take full advantage of this opportunity. A já se modlím, abychom my zcela využili tuto příležitost. That we will not waste a chance. Aby jsme nepromarnili tuhle šanci. It happens so easily. Velice snadno se stane, when we forget. Když zapomeneme. When we forget what is the goal of life. Co je cílem života? It is said, when we become ksudratma. Je řečeno, že když se staneme kšudrátmou. In Bhagavad Gita it is described small-minded. To znamená malomyslný. And we see the small little things of this world and think, oh yes, I want to enjoy them. Vidíme různé ty malé věci v tomhle světě a myslíme si, abych si chtěl užívat tohle. And we forget to be Mahatma. A pak zapomeneme být Mahátmou. Or great souls. Nebo velkodušní. Who are udaradi, they have broader intelligence. Oni jsou udaradi, jsou velkomyslní. They see the bigger picture. Vidí větší obraz. The perspective of eternity and eternal progress. Oni to vidí z perspektivy věčnosti. So, by regular hearing and regular chanting, can we remember that eternal perspective? Díky pravidelnému naslouchání, pravidelnému opěvování můžeme mít tuhle perspektivu věčnosti. Our acharyas are describing that in order to advance in spiritual life, one has to very enthusiastically engage in regular hearing and chanting.
A čarové vysvětlou, že by jsme jako setrvali v tom procesu oddané služby, musíme entuziasticky si věnovat tomu procesu naslouchání a opěvování. And I'd like to emphasize this aspect of hearing. Rád bych zdůraznil ten aspekt naslouchání. Because we are not going to ask as part of the formal vow that there is a certain amount of hearing or reading every day. Protože v rámci jako toho formálního slibu nebudeme žádat, že tam je určitý množství toho naslouchání a čtení každý den. But without that hearing, there is all the chance in the world that we will begin to see devotional service as a burden. Ale bez toho naslouchání je velká šance, že to uvidíme jako zátěž. That we will begin to experience these regulative principles as a prison. A budeme považovat ty regulativní principy jako omezování. And this chanting as a great burden, as if we have to load a truck with endless bricks. Hare Krishna. Zpívání budeme považovat, jako kdyby jsme měli naložit celý náklad jak cihlama. But by regular hearing, we can maintain a transcendental vision. Ale pravidelným nasloucháním si udržíme transcendentální vizi. So hearing discussions about Srila Prabhupada's books or reading Srila Prabhupada's books is an essential daily element in our devotional service. Takže nasloucháním, diskutováním o Prabhupádových knihách, to je jako pravidlo každodenní služby. This morning, Bhakti Vaibhav Maharaj made so many wonderful points about book distribution. Dnešní ráno Bhakti Vaibhav Maharaj udělal mnoho hezkých bodů o rozdávání knih. And I also started thinking, well, maybe I should try a little harder to distribute some books. Já jsem si začal myslet, že bych taky měl trošku víc zabrat v tom rozdávání knih. But when all the book distributors came before Srila Prabhupada, after they had distributed so many books, ale když za Šrilou Prabhupádou přicházeli všichni ty velcí rozdávači knih a přicházeli k Prabhupádovi, Prabhupada's question was, are you reading my books? tak Šrila Prabhupád se jich zeptal, a čtete moje knihy? And they were shocked. A byli šokováni. They never thought of that. Na to nikdy nemysleli. They thought of distributing them, but reading? Přemýšleli o tom je rozdávat, ale ne číst. So yes, distributing we must do, but not forget to read them at the same time. Takže musíme rozdávat knihy, ale nesmíme zapomenout zároveň je taky číst. It's not a luxury. Není to nějaký luxus. It's not only for scholars. Není to jenom pro učence. It's not only for people who like reading. Není to jenom pro ty lidi, kteří rádi čtou. Even if you never used to read a book, still one should take shelter of Srila Prabhupada's books. Když jste nebyli nikdy zvyklí číst knihy, tak musíte přijmout útočiště u knih Šrily Prabhupády. As soon as we read these books, we go from the mental platform, the sensual platform, immediately, or the intellectual platform, straight to the transcendental platform. Pokaždé, když čteme knížky Šrily Prabhupády, tak jdeme z úrovně smyslu, z mentální úrovně, z intelektuální úrovně, hnedka na transcendentální úroveň. So that is a great important source of strength. A to je velice důležitý zdroj síly. So I will not give an explanation of the 10 offenses that are to be avoided in the matter of chanting the holy name. Nebudu vysvětlovat 10 přestupků, kterých je potřeba se vyvarovat při zpívání svatého jména. I will just mention that it's very important to avoid these 10 offenses. Jenom se zmíním, že je velice důležité se vyvarovat těchto přestupků. Which means to be respectful to the Vaishnavas, to the scriptures, to the deities. Což znamená být úctivý k Vaishnavům, k písmům, k božstvům. To the regulative principles. K regulativním principům. And to take shelter of chanting the holy name. A přijmout útočiště uspívání svatého jména. Of Krishna exclusively. Výlučně jako zvlášť Kršny. So
avoiding these 10 offenses are important. Vyhnout se těmto 10 přestupkům je důležité. Because by neglecting them, we awaken our material desires. Když to zanedbáme, tak probouzíme naše hmotné touhy. And we become covered. Our transcendental knowledge becomes covered. A naše transcendentální poznání se pokrývá. So this is one thing that can spoil our progress. To je jedna z věcí, která může zničit náš pokrok. So it's for that reason that Srila Prabhupada in many initiation lectures emphasized the 10 offenses and explained them. A z toho důvodu Šrila Prabhupada v mnoho přednáškách zdůrazňoval 10 přestupků a jak se jim vyhnout. So that's why as a final point I wanted to also emphasize them. Takže to je poslední bod, že bych chtěl tohle zdůraznit. So then I'd like to turn it back over to Danavir Maharaj, who has many candidates for initiation. Takže předávám teďka řeč Danavir Maharajovi, který má mnoho adeptů na zasvěcení. Dr. Richard. Bhakta Richard. Pay your obeisances. Poklony. Hare Krishna, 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 Hare. Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Krishna, Krishna. Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, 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 Hare. So what are the prohibitions that you promise to avoid in your life? Jaké jsou zákazy, které slibuješ, že se jim budeš vyhejbat během svého života? No meat eating, eggs and fishes. No illicit sex. No intoxication. No gambling. And how many rounds will you chant daily? Kolik kol budeš zpívat denně? Minimum 16 rounds and on Ekadashi. Kolik? No, More. you don't have to. Jo, nemusíš. It's okay, at least 16. That's. Just jenom 16 If stačí. you can do more, that's fine. But Jestli můžeš víc, tak je to v pořádku. so your name is Riksharaj Dash Brahmachari. Rivo. Riksharaj is a name for Jambavan, great devotee of Lord Ramachandra and Lord Krishna. Riksharaj je jméno Jambavana, který je velký oddaný Ramachandry a Pána Krishny. Hare Krishna. Tomáš. Tomáš. After. No eating of meat, eggs and fish. No illicit sex. No intoxication. No gambling. And how many rounds will you chant daily? Every day minimum 16 rounds. Your name is Tamasa Manu Das Adhikari. Rivo. Tamasa Manu is the fourth Manu. There are 14 Manus in a day of Brahma. And so the Lord incarnates as the different Manvantara avatars. V dní Brahmy je 14 Manu a čtvrtý Manu je Tamasa Manu. A takhle Pán inkarnuje jako tyhle Manuové. Hare Krishna. Martina. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama. What are the 4 prohibitions you promise to avoid?
Every day 16 rounds. Your name is Vilasini Devi Dasi. S pravou rukou. Vilasini means one who enjoys with Krishna. Vilasini znamená ta, která si užívá s Krišnou. Hare Krishna. Yes, Bhakti Radhik. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. It's okay. So what are the 4 regulative principles that you promise to follow for the rest of your life? No eating meat, eggs and fish. No intoxication. No gambling. No illicit sex. And how many rounds are you promising to chant? Every day 16 rounds. Yeah, minimum of 16 rounds. Minimálně. Ano, souhlasí. That is nice. So, you may have noticed it from my lecture that I particularly became inspired by the original spiritual master. Možná si všiml z mý přednášky, že jsem obzvlášť byl inspirován naším původním duchovním mistrem. Because he is known to be a great source of strength. Protože je znám, že je velkým zdrojem síly. So therefore from this day on you will be known as Balaram Das. Takže od tohohle dne je znám jako Balaram Das. So you can by serving Lord Balaram and by praying to Lord Balaram, you will gain spiritual strength. S sloužením Balarámovi a modlením se k Balarámu získáš velkou sílu. Bala is referring to that strength, the spiritual strength. Bala se vztahuje na tu duchovní sílu. And Ram is actually referring to happiness. A Ram se označuje štěstí. Because by engaging in devotional service is susukam kartamaviyam, it is joyfully performed. Oddaná služba je vykonávána s radostí. So then we become happy. Takže se staneš šťastným. Then we're spiritually strong. A budeš duchovně silný. So in this way, Balaram Das. A proto Balaram Das. Hare Krishna. Hare Bol, Hare Bol. Takže teď můžou daní chvíli zpívat džapu.